Hezký letní den ze zahrady Kulturního domu v Písku. Tady to, co je za mnou, to je hudební scéna, která ožije v pátek 6. srpna zajímavou akcí, na kterou vás chci pozvat. Tato akce se jmenuje Jazz in Písek a bude to její 5. ročník. Můžete se těšit na česko-běloruskou dvojici Zabelov Group, na americkou zpěvačku Alison Wheeler, která vystoupí se svou doprovodnou kapelou. Zajímavým vystoupením bude určitě vystoupení švédského hudebníka Alfa Carlsona s Jiřím Kotačou a jeho kvartetem. No a celý ten program zakončí vynikající mladá česká pianistka a skladatelka Kristýna Bárta. Doufám, že vás tato naše nabídka zaujala a my budeme velice potěšeni a rádi, když se tady společně v pátek sejdeme a zažijeme tento krásný kulturní a hudební zážitek. Více informací naleznete také na našich stránkách www.jazzinpisek.cz.